I přesto, že jsou oba z branže, žijí spolu už téměř 50 let. V showbiznisu je takových párů jako šafránu. Herečka Eliška Balcerová a filmový producent Jan Balcer dokazují, že když se dva lidé milují, mohou spolu zůstat celý život. Rozhodně ale nešlo o první lásku. Eliška přiznává, že za mlada bývala pěkné kvítko. Eliška Balcerová se narodila 25. května 1949 ve Vsetíně. Od malička ji maminka, nadšená ochotnice, vodila do divadel a ukazovala jí krásy herectví. Není tedy divu, že Eliška vystudovala konzervatoř a později katedru herectví a režie na brněnské Janáčkově akademii múzických umění. V roce 1971 nastoupila do svého prvního angažmá v Jihočeském divadle v Českých Budějovicích a v roce 1977 se na příštích 20 let stala členkou divadla na Vinohradech. V té době už byla šťastně vdaná za muže, se kterým je dodnes. Vzácný příklad velké lásky. Musíme sedět zrovna tady? Je to rovný, třeba hrozně to táhne. Ale zase je to zdravý na krční páteř. Tak toho bych brala i já. Smůla. Škoda. Až jako to ne? No a co? Vždycky je lepší mít pro jistotu někoho v záloze. Papy jsou strašně nespolehliví. Sakram, narovnej si to, vystor ti prsa. Okay. Co třeba ten? Dnes je Eliška Balcerová symbolem mnohaleté věrnosti a lásky. Nebylo tomu tak ale vždy. Jako mladá studentka byla herečka pěkné kvítko. Nijak se tím netají. Nakonec není proč. Mládí si přece každý člověk musí užít na plné pecky. Eliška se svěřila, že se svými spolužačkami jako studentky urvali z večírku nějakého hezkého kluka a hotovo. Všichni, které tehdy měla, jsou dodnes její kamarádi a vídají se. Nestyděla se dokonce ani přiznat, že v tomto období svého života moc nedala na věrnost. Občas prý dokonce chodila i se dvěma najednou, kteří se později stali kamarády. Obrovskému zájmu mužů o studentku herectví Elišku Havránkovou, jak zní její rodné příjmení, se při pohledu na její fotky z té doby nelze ani trochu divit. Krásná tvář lemovaná dlouhými blondětými vlasy, svůdné modré oči, štíhlé sexy tělo a překrásný široký úsměv z mužů kolem ní dělali poslušné pejsky, ochotné udělat pro svoji modlu cokoliv. Tenkrát dokonce nebylo daleko k tomu, aby se provdala do Švédska. Ještě na vysoké se seznámila s jedním švédským designérem, který byl pro ní tehdy jako cizinec atraktivní. Mluvil na ní anglicky, ona se díky tomu naučila během jedné společné dovolené docela dobře konverzovat v cizím jazyce a on pak odjel do Stockholmu. Jenže za pár dní jí napsal, že si ji chce vzít a že má u něj v domě zařízený pokoj, aby přijela. Ale Eliška tu měla svoji profesi, rodinu, kamarády a do života v cizí zemi se jí nechtělo. Napsali si ještě několik dopisů smáčených slzami. Tamhle babi ve volkně odhrne záclonku a taky nám si domávaj. Jenže to už mi Joe nalejvá šampáňo. Říká, že bylo pěkně tak. Kdyby se vykašlala na ty panáky, mohla by jednu neděli přežít bez prášku. Já si nepamatuju, že by se mě v poslední době někdo dotknul, obyhal mě nebo mě třeba nic šťouch. Něco se děje, ne? Není úplně blbá, tak ven s tím. Chci mu strhnout šaty a cítit to jeho chlupatý, spocený tělo na tom svým. Vyskočím do krámu pro blíko. Ve skutečnosti si jdu pro cigarety. Já mu takhle položím svoji ruku na jeho a říkám, díky, že jsi přišel. A on na to. Vyndá všechny pěkně složený trička a mrskne je zpátky do regálu. On je to otravný, nevrlej dědek. To je ten týpek, co ho pořád cituješ, ale nikdo z rodiny ho nikdy neviděl. A čím víc mu brání, tím pevnějc mě drží. A vůbec to nevypadá, že by mě měl pustit. Mě nevíte, jak ráda bych si vrzla, paní doktorku. Stejně si po mně myslí, že jsem úplný budiš k ničemu, jako ten parka. To...
musím si tenhle týden udělat jednu věc pro radost. Když mám být upřímná, tak už mi leze na nervy, jak je každý chytrý. Mami, večeře zadarmo? To je super, i kdyby to byl vůl. Já to nesnáším, tohleto tancování za střízliva. Vypadám u toho jak debíle. Poslouchej chudku. Ona se zrovna ten pátek s tím druhým klukem rozešla. Šla po mně. To být pronešek šesko. Je to vzácná návštěva, takhle silný trio. A stejně silný trio budete mít premiéru za pár dní, že jo? Myslím, že se to jmenuje Holky jako květ. No ano. No to odpovídá. To je slavná irská hra, ano. Že jo? Velmi úspěšná. A vlastně jsou to tři generace žen, které vypovídají, nebo je jedna to... Jedna rodina. Jedna rodina a výpověď tří generací těch žen? Je to jeden rok jejich života, jeden rok kterým jejich se života. Stane všechno, co aha. se může stát. Smrt, a to narození. Si umím představit, že to může být velmi zajímavé. Je to zajímavé, je to zajímavě napsané. No, protože tak... my se nikdy nepotkáme na jevišti. Aha. Jsme tam každá sama. Každá je máte. To monologicky teda napsané, ale přitom... Hrajeme o sobě, vždycky ta jedna vypráví o těch dvou, takže na konci se divákovi zdá, že nás viděl pohromadě, ale nikdy nás nevidí pohromadě. A je to taky blízko tomu, co se v rodinách často odehrává. Ano. Jo, ten, co odejde, hned se o něm vedou monology. Ano. No, a... Dobrém i ve zlem. No, to u nás taky. No ale tak vy vlastně jste jako jedna rodina, to znamená, jak se na to koukáte, ona ta hra není tak stará, že jo? No, ta autorka je velmi mladá. No, ale ta hra, já myslím, že to je 2015, nebo kdy to napsala, nebo tak nějak. No, před 10 lety. Nebo před 10? 2011. Já jsem to vypočítala. Ty jsi řekla první větu, Ivo. Ne, já jsem se díval, že Iva se zabodla do země, ale to jsem nevěděl. Že přemýšlí. Než jsem myslel, že jí špatně, ale ona počítala, jo. Já jsem počítala, jakoby. No, ale jak to vidíte třeba z tohle pohledu? Je tam nějaký problém? Za prvé český reály, je tam něco, co jste museli upravovat? A pak dobový v rámci toho rychlého rozvoje dnešní společnosti, jestli jste s tím museli něco dělat? No já myslím, že ne. Já myslím, že to je tak ne. aktuální v každý době. No ale tak vy máte mít teďko premiéru, a to jste zkoušeli teď, nebo jste byl takový ten případ, co to naskoušeli, jste to v pandemii a teď jste to jenom oživili? To je, to je docela složitý příběh. Kdo to řekne, holky? Já nevím, asi Eliška, asi protože Eliška. To umí nejlíp. Takhle, Iva začala odpovídat a vy jste se zeptala, kdo to řekne. Ne. Čím jsme se malinko vrátili dozadu. Pana Marika ví, že když ne. já něco začnu povídat, tak většinou se dostanou úplně někam jinam. Tak... Jo. No, já jsem se ptal na věc, jestli jste to teď nově naskoušeli, anebo, že jo, spousta divadel zkoušela v době pandemie a teď to tak různě oprašují nebo opravují. My jsme tak v závěru pandemie začali zkoušet a měli jsme už taková dvě představení na zkoušku, jestli to bude fungovat, protože tam vztahy mezi těmi, nejenom na jevišti, mezi herečkami, ale i mezi náma jako... osoba má, musí nastat takový strašně dobrý, skoro rodinný vztah. Jo. Takže jsme se tak trošku hledali a očuchávali. Protože hrajeme matku, dceru a vnučku. A na tom jevišti, když by nám to nefungovalo, tak jako ta chemie, tak to, nebude na diváka. Ale myslím, že jsme dosáhli už plného vrcholu, Eliško, že já to řeknu, že jsme tady stáli nachystaný. A říkali jsme si, jak nám to sluší. A Eliška říká, jo, až na to, že se potíš, jako dveře odchlívá. Ne, ale ono vám to opravdu sluší. Tak já si tady chtěla rozesmát, aby nebyly tak vážný. Já si tady kontroluji, jestli mám nohy stejně jako holky, takže my jsme už hodně sehraní. Tak ono tím, že Marika je vlastně nejmladší, tak jako samozřejmě rodinný vztahy odsuď pocuď. Ono je potřeba taky zavíst nějakou hierarchii v té šatně a pořádek. To vždycky u divadla bylo, platilo a... A platí. Ale vždycky to bylo jednoduchý, víceméně nejstarší herečka rozhodovala. A dokonce se to čekalo, že ona udělá pořádek v té šatně. Tak to je. Že jo, to jako... jo, ano. Tak to je, ano, je. Tak to je. A to lidi nemají tušení, jak tvrdý kastovní řád u divadla je, proto divadlo pořád drží. Protože ctí, jak si tu hierarchii, posloupnost, věk i zásluhy. A zkušenost. Tak. Ono tak vypadá, že to je strašně ženská záležitost, ale na to představení rozhodně to není jenom pro ženskýho diváka, je to pro všechny. Ne, to se neobávejte, Ivo, protože do divadla muži chodí, protože ženy je tam dovlečou, takže
To se nebojte, oni je opět přitáhnou. Ale můžou přijít i dobrovolně. A můžou přijít i dobrovolně. Já vím, a to je vždycky pár fajnšmekrů, ale často to poznáte na těch výrazech ještě před představením. Ten chlapek se rozlíží. Ne, hlavně víte co, protože já třeba nesleduju tolik sport, ale ve chvíli, kdy se podívám do hlediště, tak naprosto přesně vím, kdy je zápas nějaký důležitý. Jako hokej, fotbal, úplně zoufalci spocení, úplně tam prostě takhle drtí ty displeje. Výsledky. Šílení chudáci. No, a já jsem zažil kdysi párkrát, když jsme hráli klasiku, třeba Otela, nádherný 3hodinový představení, tak když se pak rozsvítilo, tak polovina chlapů dělala takový to... Ženy plakaly a chlapi dělali, kde jsou? To dělají miminka, když je zbudíte z hurta nebo tak, tak ty byly jako to. A pak je druhá věc, to znám taky, že sedí muž se ženou a přicházíte na jeviště a ta žena má v sobě to očekávání, ta divačka. A stačí jakákoliv chyba toho interpreta nebo něco a ten muž na ní udělá. Jako na co jsi mě to přitáhla? Já jsem ti to říkal. A nebo já jsem ti říkal, že to bude hrozný. Takže já bych si o muže nedělal obavy, oni přijdou. Muž chodí dobrovolně v době, kdy svádí ženu nebo si ji předchází. Dává, to je ideální představení. Dává najevo, že je kulturní. Pravda. Když se chceš něco dozvědět o ženském světě, přesně. Pojď na tohle představení. A nejenom to, protože úplně může pak muž utěšovat. Může úplně, to je... Prosím vás, to je dokonalý seznamovací představení. Já už jsem takhle svým single kamarádům řekla, jestli chceš mít úspěch, vem mě na tohleto představení, je to 100% zaručený. Eliška si užívala života, hrála o 106 a neřešila budoucnost. Potom ale přišel on, muž jejího života. Byla první polovina 70. let a v životě začínající herečky se objevil o 8 let starší filmový a divadelní producent Jan Balcer. Velká láska byla na světě. Svatba se konala v roce 1974. O 2 roky později se zamilovanému páru narodil syn Jan, který později vystudoval farmacii. Na druhého potomka si manželé Balcerovi počkali dalších 7 let. V roce 1983 se narodila dcera Adéla, která vystudovala dramaturgii na DAMU. Jaký je vlastně recept velké herečky na dlouholetý šťastný vztah? Vážit si jeden druhého. Možná, kdybychom se jí zeptali před 30 lety, řekla by, že mužský musí být fešák a mít úzké boky. Teď po těch letech je ale pro ní důležitější, když si může s mužem promluvit třeba o tom, jak se doma mění a jak mají pocit, že do ní už moc nepatří. Že se třeba v půlce večera rozhodnou pro její bojkot, vypnou počítače a odejdou někam na skleničku, jak říkají, do ilegality. To společné spiklenectví je podle Elišky úžasná věc. Jsou zkrátka věci, které si můžou říct jenom oni dva. A vědí, že se to nikdy ani proti jednomu z nich neobrátí. To, že s manželem může sdílet to dobré i zlé, jí dává schopnost nadhledu, protože on se tak na život umí dívat. Jan Elišku také hodně ovlivnil. Herečka o sobě říká, že byla taková zarputilá moravská palice a on ji naučil dívat se na věci s nadhledem a humorem. Zasmát se sám sobě je někdy nejlepší řešení. Má prostě štěstí, že má vedle sebe celý život chlapa, který si ví rady. V hornom konci svítě, v dolnom zažehaju, uprostřed dědiny děvča namluvaju, děvča namluvaju. Nenamluvajte mňa, však já vám neslúbím vašeho šohajka, dokonca nelúbím, dokonca nelúbím. Namluvili skálu, namluvili kámen, a tebě, dcérečko, nenamluví žáden, nenamluví žáden. Aj,
já taká zvočka, cingilingy bom, ráda vyjem berečka, cingilingy bom, ráda vyjem, ráda dám, cingilingy bom, bom, bom. Chod za bom.